A pánové, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska si tu zahrajeme Five Nights at Freddy's. Tak jdeme na to. Moje první noc, jako už jsem to měl na svém starém kanále, ale prostě to nešlo. Tak. Můj cíl sledovat tyto dvě věci. Nejvíc Foxyho. Zjistil jsem, že už je v první noci, v první noci, tak tam taky může jít Foxy. Ukáže, vylezl někdo? Ne, dobré. Začím chill. Takže nejdu hodiny. Hej, nemá už být na AM? Hej. Zatím very good. Dobré, už tam je na AM, já jsem si říkal, nějak asi seklo. Tak, sorry, že nemluvím, ale potřebuju se soustředit na to. Tak. Jaká mužka mi tu letí? Zatím nikdo, ani Foxy. Dobré. Frederik zatím nemusí. Tak, Frederik zatím spí. Doufám, že se on nenasral. Teď. Ale on nemůže v první noci. On je hodný. Hej, možná to bude nudný. Takže jim asi nebude žádný jumpscare, protože jsem dobrý. Dva AM. Yes. Tak. Zatím se nic neděje, já to nebudu stíhat. Ne. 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 Jde. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ten debílek vyšel. A kde je? Počkej, mám zvyšený jas. To je jasné, že nic neuvidím. Teď jsem se zvyšil jas. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ah! On tam pořád čumí, vole.
A Foxy? Zatím dobré, už třetí AM. Ten debílek mi vybíjí baterii, vole. Vypadni už, hej, co tam na mě koukáš? Aj, kdo tu vylezl? Znova tu je, dobré, už vypadni, ne? Hej, tam ty dva jsou hodní než ty. Ty jsi zlý. Ty jsi hodně zlý. Hej, dobré, kolik... Hej, tak dobré. Dobré. No dobré, kamo. Beru zpátky, je zlá taky. No tak dobré, on tam prostě na něj budu čekat. Počkej, kde? Co? Jo, zavři. No co si? Zavři. Sorry. Hej. Kde je ale? Hej. Dobře, já to otevřu, ale. Čtvrtá AM. Co tu na mě koukáš? To mi chceš co, vole? Jdi na záchod radši. Soumí, vole, vypadáš jak bober. Je to. Bonnie! Tady nemůžu ubít baterii. Chvilku počkám, ok. Dobré, mám tu být ještě 2 hodiny, 22%, takže, no dobré, ještě 1 hodinu, ale se v prdeli. Pokud to přijde na mě Bonnie, nebo Chica, tak jsem asi v prdeli. Nebo ještě Foxy. Co tam na mě koukáš? Tak jsem se posral trochu. Do prdele. Hej. Kdo tu je pán? Kdo tu prostě? Kdo tu zvládl první noc, která byla lehká? Druhá noc. Dáme to asi do 3. noci. Doděláme, pokud druhé, nebo až umřu, nebo doděláme tu druhou, tak konec videa, normálně, protože, dobrá, ne, prostě konec, chápeš. Takže ten tu může vylízat zmrček a tento, tak já budu sledovat tady k toho a tu my s tím takhle budu se koukat, normálně.
vydržte, já se musím na něco jenom podívat. Jo? Zajímá. Vodu. Tak, už jsem tady. Dobré, jsem jenom chvilku pryč, není ani první AM a Bonnie už vyšel, jo? Dobré. Tak. Doufám, že oni půjdou pryč. Hej, pokud budu nějaký jumpscare. Mně se jednou stalo, já jsem točil video. Já jsem nečekal, jsem se podíval na kameru. Bonnie byl v tom, ve dveřích. Já jsem se díval do kamery a pak jsem mi sundala, jsem se tak, on se na mě podíval, já jsem se jako nepodíval, ale dám jumpscare. A já jsem se kam malem posral normálně, hej. Jsem nemohl prostě. Já jsem úplně zazatlý barák. Pirát. Dobré. Zavři! Jak se tam objevil? Debíle. Hej. Ten kokos na mě kouká jak... Druhá AM, druhá noc. Výborně. Ty co na mě čumíš? Zatím v poho. Zatím tu byl jenom Bonnie. Zatím mám 69%. Vůbec to není návazek na 69, ale na 69% vůbec. Dobré, hej, řeknu jenom pár slov a už mám 67%. Oh my god. Ej yo. Ej yo. Kam ty papíry? Kámo, jak už je konec. Furt 2 AM. Dobré. To jsem udělal asi schválně. Šlo to poznat. Ale pro vtípek, chápeš, ne? Jsem si myslel, že tam není, ale on tam... Pokud přijde mě čeká, jsem v prdeli. Ale dobré, už 3 AM. Ještě bude na Foxy. Budu ještě víc v prdeli. Hej, dobré, on tam bude furt. On bude asi do 4 AM, tam bude stát. A to by říkám, zkus vylézt. Jak proč, jinak vole, budeš na štrot normálně, vole. Dobré, 47% a 3 AM. This is not good. Hej, sorry, že jsem potichu, ale já už musím prostě to dát, teď to jasné. Kámo, jak tam je už ta 4 AM do prdele. 47%. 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
Tak chvilinku si počkáme. To jsem asi neměl dělat. Že? Kámo, 4 AM, ještě 2 hodiny tu musím být. To je možná ještě tak 4 minuty tu budu muset být. Nebo 5 ještě. Tak. It's me, vole, co je it's me, do prdele? Jak it's me, vole? Panu. A ty co tam čumíš, vole? Poproč, už po několikáté asi po ně... Hej, asi vyběhne Foxy za chvilku. A nedělej dab na mě, už až na mě dab, vole, tak poletíš. Dobré, mám tu být 2 hodiny, 26%, tak 1 hodinu. Vyběhne na mě Foxy, vole, zabere mi tak 10%. Mám díru na ponožce. Zatím číka dobrý. Kámo, na co? Ještě vyběhne na mě Foxy, ne do prdele. Kdo to dal, vole? Kdo tu je pán, vole? Po další pár tu dejte aspoň 2 léky. Tak čest. Zanechte like a odběr a čest.